Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polanšek, ale z Mr. Invek to tady máte, to druhý slibovaný video, to je z nádraží Veleslavín. Stálo to tolik prachu a na tu nejdůležitější věc zapomněli. To by mě by zajímalo, zapomněli na tu nejdůležitější věc. Nejsou tady odpadkový koš. Stanice metra stálo to tolik miliard a není tu ani jeden odpadkový koš. Ani jeden, ani jeden, ani jeden. Prostě mazec. Jinak je to tu zajímavé, ale ty odpadkový koše fakt chybějí. Lidi, tak se mějte, další video natočím v té další stanici. Čus.